Čaute lidi, mé jméno je Chachar John a dnes vás vítám u sledování další epizody z mé farmy v Kněžmostě, kde, jak už všichni víte, farmařím s novou moderní technikou. Tak, ještě než se pustím do práce, tak jenom taková menší rekapitulace, co se stalo v minulém díle. V minulém díle jsem vlastně začal setí a potom za kamerou jsem to setí dokončil, takže tady máme už všechno zase to. A dnes je třeba odstranit plevel, jak vidíte, tak plevel vyskočil tady na všech polích, takže mám toho fakt hodně dneska, co chci ještě do večera stihnout. No a budu to odstraňovat ničím jiným než tady Fendem 300 Vario. Takže já do něj skočím, akorát byl předělaný na podrývaní, takže ho musím teďka upravit na hnojení. Takže zajedu do servisní budovy, kde to přehodíme kola a sundáme závaží z kol a mělo by to být cajku. Tak, ale už si zapřáhnu rovnou ten postřikovač, abych tu nemusel se pro něj potom vracet. Tak, zapřáhneme, je tam herbicid, tady je ještě nějaká bedna, co v ní je, to je hnojivo, to není herbicid, to je hnojivo, takže to tady necháme být. No, kolega ten bude doplňovat, tady vezme vpravo, vidíte tu malou horst cisterničku, tak s osobákem by to bude doplňovat. Jinak, co se týče nějakých jiných, koukám jenom tady kontrolu skleníky, už se mi to zdá nějaké prázdné. No jo, tak to bude třeba doplnit hnůj, možná i vodu. To pořeším ale asi za kamerou, to není nějak zajímavé tady tohle na video. Jinak vlastně od posledního videa uplynula myslím jenom jedna noc, možná jeden den. Podíváme se, jaké byly výdělky. Prodaná zvířata za 19, to jsem pravděpodobně prodal nějaké ovce, nějaké krávy. A příjem z vlastnictví, to jsou skleníky, jasně. Jo, a bioplynka vydělala nějakých cca 50 tisíc, no. Jako nevydělává to za stolik ta bioplynka, protože samozřejmě zrychluju čas a při tom zrychlování času to neláduju, tu bioplynku. A když hraju, nebo teda farmařím, tak se to snažím pořád doplňovat, ale... Počkej, já musím odpojit ten postřikovač, ať mi to nebere. Tak a teď mi to doufám vezme ten traktor. A závaží zrovna nechci. Tak závaží odhodíme tady. Tak. Konfigurovat. Stavení kol. Dáme závaží a dáme tam úzké kola. Tak. Že bych ano, můžeme vyzkoušet, že namontujeme na 300 taky GPS zařízení, jo, což na to postřikování bude super věc, si myslím. Tak, konfigurovat, OK. Nakopneme to, zase se mi vyresetoval stroj, takže musím vypnout v kurz play tady tohle. Závaží, jo, protože si myslím, že ten postřikovač je docela těžký, tak na ten předek by to chtělo nějaké závaží určitě, ale na kola je zbytečné, jo, to zase na postřikování není důležité a hlavně na úzkých pneumatikách chcete být co nejlehčí, abyste se nebořili moc do té půdy. Tak, doplníme tady herbicidy, co se vejde a čím začnu, no, asi začnu blíže k poli a až, nebo já chci vyzkoušet tu žipinu. Že bych šel první na to velké pole a pak na ty menší. A to by zase na videu bylo jenom to jedno pole, takže já si vezmu tady to pole vlevo první. Tu GPSku si vyzkouším, tak. No to tudy, já tady mám nahranou trasu na to, na postřik tady tohohle pole. I myslím už aj na postřik toho velkého, ale já si to chci vyzkoušet s tou GPSkou a udělat to teďka osobně. Tyjo, tady to není moc cesta, to je spíš tady nějaké koryto potoka, ale já tady tudma jezdím často. Tak, no, není to úplně ideální, ale dá se to. Tak, vyjedu nahoru. Tak, rozložíme to.
Tak, nechám to asi takhle dole, jak to je, zvedat to nebudu, protože plodina ještě nevyrostla. Mám nastavený růst, nebo jsem ho vypl? Růst rostlin, dáme normální. Jo, dám to normální, já jsem to měl vypnuté přes noc, já už ani nevím proč, člověče, když jsem to vypínal, jsem nechtěl, aby mi to tu rostlo, no to je jedno. Tak, jdeme na to zapnout. Tak a na úvrať asi GPSku zapínat to asi nedává smysl, to by se asi nechytlo, takže já to musím obět. Sakra, nevidím moc okraj toho. Jo, už tam škrkám o skálu. Tak, to nějak objedu, možná to dám z externího asi, no i když ono se to dá i zevnitř, jo, to je v pohodě. Ta první úvrať se dá, protože jo, celkem tam vidím dobře na ten okraj, kam to stříká a kam ne, horší je už to potom uprostřed pole někde. Jinak zvažoval jsem, že bych si pořídil nějaký lepší postříkovač. Jo, co se týče postříkovače za traktor, nic lepšího už neseženu, nic lepšího už prostě není, to je maximum, co lze za traktor zapřáhnout. Další level už by byl samojízdný postříkovač a ve hře jsou dva typy. Jeden, nevím teď přesně co to je za značku, ale jeden, co má pracovní rychlost stejnou jako tady tenhle ten za traktor, což je 12 hodině, a pak druhý má tu pojezdovou rychlost tuším 18, nebo je prostě o dost rychlejší, ale taky je o dost dražší, taky stojí kolem 500 000 euro, což je docela pálka a na to teďka já nemám prostředky. Tak teď jim pomalu, ať tady nezlikviduju plot. Teď nevidím kam to jde, takže a už jsem v plotě. Vypnout, couvnout, srovnat. Tak. Počkej, co je? Tak. O, blbé prostorové vidění ve hře prostě. O, jo. Nemůžu se naklonit hlavou, abych si pomohl, abych viděl skrz sloupek, nebo prostě abych tam lépe viděl v té zatáčce, takže hold, to musím snést nějak takhle. S tím exterákem si občas pomůžu, no tady kolem toho plotu to bude asi nejlepší. Jo, takže zvažoval jsem, či zainvestovat ještě do lepšího postřikovače, protože ten plevel je dost otravný a vyroste vám po každé, takže po každém setí ten plevel musíte odstranit. Naštěstí jenom jednou, já si pamatuju, že když hra vyšla, tak se mi stávalo, že plevel vyrostl aj dvakrát, než jsem sklízel. Což bylo strašně otravné. A to se potom nějakým jedním z prvních patchů se to fixlo a pak už byl plevel jenom jednou. Tak, tady ten sloup má bohužel kolizi, takže se mu musím vyhnout. Ten uprostřed už nemá, ten je dělaný na courseplay, ale tady ty sloupy většinou mimo pole tak kolizi mají. Takže jsem si říkal, že zatím, dokud mám jenom ty tři pole, tak asi zůstanu tady u tohohle. S tím, že já na to stejně většinou zapínám zaměstnance, dávám to courseplay pracovat a já se starám jenom o to doplňování s tím, že v průběhu třeba dělám jinou práci, co je potřeba na farmě a kolega vlastně postřikuje a já jenom doplňuji potom vždycky, když mu dojde. Jo, takhle jsem to dělal doteďka, ale s tím, že já si teď chci vyzkoušet tu GPSku, jak to funguje, jak se s tím dobře jezdí při tom postřikování. Tak, ale první, nebo vlastně tady budu dělat jenom jednu úvrať, asi to bude stačit. Ono to má, myslím, záběr 630 metrů, tuším, nebo 32, jo, takže to má jako pořádný rozptyl tady tohle, takže jedna úvrať stačí na takovém malém poli v pohodě. A potom se to v reálu dělá tak, že když jezdíte potom ten vnitřek, tak vyjíždíte do té úvratě, jo, prostě do těch vyjetých už kolejí, ale tady bohužel ty koleje nezůstávají, oni jsou tu, ale jdou blbě vidět a časem zmizí, takže to člověk musí nějak prostě odhadnout. Tak já si pamatuju, že tuším v 17 byl mod, nebo to bylo v 15, já už nevím, možná v obojích verzích,
byl mod na ničení plodin, což potom přidali do 19, ale blbě. Že v 17 a v 19 ten mod byl a fungovalo to nějak tak, že když jste postřikovali, tak jste vyjížděli jenom takové úzoučké koleje. Když jste měli úzké kola, tak fakt jenom úzoučké koleje, že skoro nebyly vidět. A bylo to fajn v tom, že jste aspoň při druhém postřiku prostě mohli jet v těch stejných kolejích, jo, což je tak i v reálu. Tady v 19 prostě máte úzké pneumatiky a plodinu neničíte vůbec. No a zase je fakt, že ve starších dílech plevel nebyl. No. Tam se dělal postřik sice herbicidy, ano, ale fungovalo to jako další fáze hnojení. Jo. Tam byly tři fáze hnojení, tady jsou jenom dvě plus plevel. Jo, takže ve finále děláte třeba tři ty postřiky, pokud chcete jenom používat postřikovač. Já třeba mám rád sečky s přímým setím, teda no, taky s přímým setím, ale hlavně s přihnojováním, abych nemusel aspoň jednou hnojit, pak hrát hnojím před kultivací nebo před setím a pak vlastně sečkou s přihnojováním, tím pádem hnojení do plodiny už nemusím a jenom si odstraním ten plevel. Jo. Takhle to dělám nejradši. I když, jakoby, když vezmete rozmetadlo na granulát, tak s tím to hnojení jde samo a je to fakt paráda. Tak a teď už to dám ze steráku. Tak a mám ještě 70%, je fajn, jo, takže ta nádrž vydrží na docela dlouho. Tak a teď zase ty, ano, s tou GPS-kou to zase budou nervy. Jak to nastavit? Tak vypnout. A teď, no, já vyjedu z toho ven. No správně bych měl v těch stejných kolejích, ve kterých jsem tu najel. Teď si to, asi si to složím, protože tady mi to drhne, no, tady by mi to drhlo o ten svah napravo, takže to složím. Nachystám se někde, no jenom, že já zase nebudu vědět ten úhel, sakra. Protože tady ty úhly jsou špatně, no. Já bych chtěl jet tímto směrem nějak. Nějak tak. No, že vyzkoušíme tu GPS, ukazuje to 9 stupňů. No, počkej, 9, 10, no. Takých 9 stupňů. Vyzkoušíme, co to udělá. Takže jak to bylo zase? Kde mám ten lísteček s těma poznámkama? Tady. Levice TRL plus S. Počkej, tak... Alt plus C a teď Ctrl S, takhle. Takže, autošířka, dobrý. Tak, zapnu to, vypnu to, tohle z toho chci, aby to byla nula. Tak. Autošířka. Tak, tady to chci. Takhle. Dáme stupně. Tak. Dáme tam teda těch, dáme 9. Uvidíme, co se stane. Nejprve vytvořte nebo nahrajte stopu. Tak, po nějakém boji se mi podařilo nějaký úhel tady teda najít. No, takže snad je to v pohodě. A teď mi někdo z diváků psal, že Alt X jo, se napojuje na trasu. Tak a ten úhel už si ani nepamatuju, jaký jsem nastavil správný, sakra. Myslím, že to bylo 45 stupňů, nebo já už ani nevím, abych řekl pravdu. Jo, takže vidíte, že teďka jedu podle GPiny. Takže super, děkuji. Myslím, že se jmenoval Ondřej, takže děkuji ti, Ondřej, za tip. Je to zajímavé, že v nápovědě nic nebylo ohledně toho, jak prostě když zmašknu F1, tak tady prostě nic o tom není. A když jsem se díval do popisku toho modu přímo na modhubu, tak tam taky žádný popisek nebyl o tom, jak se to napojuje na to. No a koukám, že ten úhel není úplně perfektní.
ale dobrý, nevadí, hlavně, že to nějak jede, že to nějak funguje, takže teďka vlastně já nic neřídím, řídí to samo, ruce nemusím mít na volantu, je to parádní věc na ty postřiky, fakt jakože super. Na to, tohle to je nejlepší využití, jo, na ty postřiky a na setí. Jo, takhle máte jistotu, že neplitváte hnojivem a že nevynecháváte zbytečně nějakou plochu. Jo, takže tak to hezky funguje, jo, že jedu pod nějakým úhlem. Potom nevím teďka, no chce to ty úhly, no, aby fungovaly. Já si myslím, že kdybych fakt jako to používal na normální mapě, jo, ty vidím, že jo, vidíte, že počkat 15 stupňů, že bych tam měl. Takže by ty stupně fungovaly. Protože jestli jsem to nastavil na 15 stupňů, tak teďka na tom volantu vpravo mi to ukazuje 15 stupňů. No, je to možné, jo, teďka nevím, ty jo. Jestli jsem tam nenastavil třeba 45, jenom ve hře je to jinak. Já už nevím, už do toho nechci hrávat, protože jsem zase musel přerušit nahrávání a zase jsem si s tím hrál, než jsem našel nějaký správný úhel. Tak a teď já vlastně stačí jenom sáhnout na volant a ono se to automaticky, takže to vypnu. Tak, teď jsem se odpojil zase. Tak, teď bych tady měl najet do těch kolejí, které tu už byly, což se mi nějak povedlo. Tak a teď by mi to mělo ukázat, kudy najet, takže někde jsem. Tak a teď zase Alt X, tak napojit se. A zmačknu tempomat, zapnu postřík a super, a jedu zpátky a nevynechávám nic. Jo, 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 super, super věc tady tohle z toto. Fakt dobré, no. A ty postříky, je to paráda. Já sice na to využívám Curseplay a ten taky nevynechává, ten taky funguje dobře, ale z toho pak člověk nemá takový požitek, když všechno za něj dělají zaměstnanci, takže tentokrát aspoň dvě pole si udělám sám, na to velké asi kašlu, to nechám zaměstnance jezdit, protože to pole na to postřikování má na několik hodin a mi se nechce několik hodin strávit postřikem. Já si maximálně zajezdím tady na tady tomhle z tom polí a potom na tom poli číslo 2. No, tam nemůžu pouštět zaměstnance, protože tam je ještě hromada řepy. Tak kouknu se, protože teď mám čas, teď to řídí samo, takže teď se můžu kouknout na vykupní ceny, jestli náhodou není nějaká slušná cena za řepu. No bohužel zatím není, ale roste to. Vypadá to nadějně. Všechny tři výkupní stanice zvyšují cenu, takže možná, že se dočkám nějaké super ceny. Tyjo, super cena je za brambory, tyjo, že bych se vrhnul na brambory, protože oproti řepy, jako fakt, ta cena je luxus. A už jsem je viděl i za 450, což si myslím, že výnos brambor je podobný jako výnos cukrové řepy. Ale zase na to nemám techniku a musel bych pořídit nějakou sázečku na brambory, musel bych pořídit velký vyhorávač, protože tím malým bych se utrápil. No a hlavně další pole, no. Protože tyjo, sadí tady na tyhle ty pole brambory, to by bylo šílené. Hlavně na tu sedmičku. Tak, teď jsme na konci, krásně to vypnu. Tak, přejedu si. Takhle to funguje i v reálu, že vlastně na ty přejezdy to řídíte sami a vždycky jenom najedete. Všecko vám to ukazuje na displeji, který k tomu je. Tak zapnu toto a jedu. Parádní věc. No, dodělám asi tohle pole a dnešní videjko buď ukončím, anebo se ještě podívám teďka v rámci toho, že jedu automaticky, tak se můžu podívat, co by se dalo ještě dneska udělat. A kukuřici už nebudu prodávat, to si chci nechat pro prasata, ať nemusím zase pěstovat. Mléko roste na ceně. Kolik ho máme? 56, 57 tisíc tady a 14 tisíc litrů tady.
Takže by se možná dalo i to mléko prodat, no určitě. Tak já dodělám tady tohle pole a teď se z toho odpojím a pojedu takhle. No jeď, už zastavuješ. Dodělám tohle pole, doplním postřikováč, zapnu zaměstnance na pole 7 a budu se věnovat tomu prodeji mléka, protože tam je lepší jezdit osobně. Tak a teď zase, jo, tady se můžu zase na to napojit. Ono, nemusíte se na to ani napojovat, můžete prostě jet jenom podle té bílé čáry třeba, jo, ale zase, aby to fungovalo všechno krásně, tak aby to člověk využil úplně na maximum, ještě když za to dáte 15 000 euro za tu hračku, takže škoda to nevyužít, no. Sice tady nikde nevidím klobouk na střeše, tady tenhle ten traktor asi ne, se ne, tady nevykreslila ta GPSka, pokud to není někde, ne, to by bylo na střeše určitě, a není tady nic. Takže on se vizuálně tady nevykreslí, ale to nevadí, hlavně, že to funguje. Jo, v reálu to jsou takové, oni tomu říkají, ti zemědělci tomu říkají klobouky, prostě takové, takové prostě čepičky na střeše. A některé traktory to mají skryté, ale u kombajnu třeba nebo u traktoru to jde hodně vidět. U některých. Tak, bych měl samozřejmě zase vidět v kolejích, ale to je jedno, se je to není ještě vyrostlé, tak tady nebudeme nic řešit. Tak a tu GPSku už můžu vypnout, protože tady už není potřeba. Tak a teď se zase vypíná Alt plus C. Tak, teď jsem ji vypnul. Tak, teď už mi to tady nebude vyskakovat, tady ty kousičky už si dodělám nějak sám. Peníze, co mám na kontě, tak to jsou všechno už moje peníze. Už se splatila bioplynka, splatily se veškeré investice, co jsem prováděl, když jsem kupoval cukrovár, kupoval jsem tu bioplynku, kupoval jsem řezáčku novou, jo, takže novou sečku, skupoval jsem dost věcí, ale všechno už je zaplacené, už zase jsem v plusu. Takže se zase farmaři o něco lépe, jo, než když jenom splácíte dluhy, tak to není ono. Takže teď zase můžu přemýšlet, do čeho investovat, protože po sklizni počítám, že budu mít zase něco přes milion, určitě možná víc. Až tady prodám, něco tady vůbec je, vlastně zase to, já jsem to zase zapomněl. Myslím si, že jsem tady hodil něco na slámu, takže tady bude asi pšenica, nebo já se kouknu. Já se hned kouknu, co tady je. To stříknem. Poslední ještě kousičky, tak. Teď přejedu sem, jo, kdybych to měl dobře nastavené ten směr, tak bych tady nemusel takhle přejíždět, ale tak co už. Hlavně je, že to je hotové. Jinak ještě bych chtěl přivítat nové odběratele, protože to jsem začal natáčet tu novou sérii a té mojí biofarmy, tak přibylo zase spousta odběratelů, za což jsem rád. Nevím, jestli sledujou ti noví odběratele i tuhle sérii, ale předpokládám, že někteří se kouknou, takže zdravím. A ještě bych se chtěl trošičku omluvit za to, že zase videa vycházejí pozdě, nebo některý den, konkrétně ve čtvrtek, vycházejí videa a tentokrát ve čtvrtek nevyšlo, protože já mám prostě dovolenou a trávím čas jinak než sezením u PC. Když se dostanu ke kompu, tak je to někdy večer a už prostě tady, ne že bych nemohl, ale nechci prostě tady rušit sousedy tím, že tady budu nahrávat a mluvit tady nahlas na mikrofon, takže už většinou nenahrávám, třeba si jenom edituju videa a tak, takže se snažím natáčet to dopoledne nebo odpoledne a to jsem většinou někde na kole nebo prostě venku na výletě a tak. Takže teď jsem se tomu úplně nevěnoval naplno, což znamená, že jsem se ani komentářové sekci moc nevěnoval, ale pokusím se to už napravit. Už
sem docela vyviletkovaný, takže už se zase věnuju natáčení. Dnes tohle video natáčím, tak je sobota a pokusím se ho vydat zítra v neděli, takže snad teda všechno klapne. No, jde o to, že mi poslední dobou crashuje render, prostě nevím prostě co je, co může být příčinou, ale teď jsem koukal na nějak, mlčetl jsem teda nějaký článek, kde člověk řešil úplně ten stejný problém a někdo tam psal řešení, tak to chci vyzkoušet, jestli to pomůže, protože mě to štve, když se video renderuje 4 hodiny a nakonec zjistím, že se vyrenderovalo s chybou a nemůžu to uploadnout, musím to dát renderovat znova. Takže buď znova zase 4 hodiny, anebo to zkusit s jiným nastavením, které potom, jak jste si někdy všimli ve videích, zhorší kvalitu toho videa. Ale prostě už mi pak tlačí čas a už nemůžu se čekat na další render, protože i s mým internetem upload je dost na několik hodin, no, prostě jako dostat video na net internetem s uploadem 5 mega, tak to trvá fakt jakože hodně dlouho. Tak jo, takže mám tady tu trasu, nebo ji tady nemám? Já si zbytečně ty trasy neukládám, no. Takže dobře, takže vygenerujeme novou, je to pole číslo 7, ale než budu generovat, radši si hru vždycky ukládám, protože, jak už jsem říkal, tady na tom velkém poli mi to občas crashne, když generuju trasu. Takže tohle z toho, generovat trasu 7, směr trasy, kolik jsem dával? Těch 15 stupňů nebo 30, 30 myslím, že tady dávám vždycky. Tak koukneme na to. Něco je špatně. Něco se, proč se to nevygenerovalo? Aha, to je aktuální pozice. Jo, to musím dát severo, dáme tam severovýchod. Tak, jo, no, ta aktuální pozice někdy blbne, no. A, furt nic. Proč to sakra? Vygenerovalo se to, nebo se to nevygenerovalo? Ne. A mi to nenapsalo ani žádnou chybovou hlášku. No lidi, takže mi nefunguje kurz play. Čem je sakra zase problém do prčic? Takže lidi, nevím, opravdu nevím. Když jsem zkusil vygenerovat random trasu na dvojku, tak to funguje. Když renderuju trasu, teda generuju trasu na sedmičku, už jsem si ji předělal ten okraj, protože mi to pořád nechce vygenerovat. Počáteční pozice dáme, kdyby tam šlo dát čistý sever, tak ho tam dám. Jde tam dát čistý sever? Nejde tam dát čistý sever. Dáme severovýchod, směr trasy automaticky dáme, já nevím, manuálně 30 stupňů, OK. Vyhnout, vypnuto, přeskočit řádky ne, více strojů ne, úvrať dokola, souvraťové dvakrát ve směru, řádky nahoru dolů, začít pracovat na úvratích, souvraťové rohy, zaoblený, dáme podsouv, dáme průjezd, OK, středně pole, experimentál, kolona, spirála, nahoru dolů, nevím, střed pole, jo, takhle, jasně, jak bude jezdit střed pole, nahoru dolů, dám generovat, a ono se nic nestane. No, možná, že to bije teďka to, že mám aktivní tady tuhle trasu, budu muset nějak vypnout a zrušit. Protože já jsem si říkal, že mi nějak nefunguje vůbec ten kurz play, jo? Že to je nějaké divné, tak jsem zkoušel vygenerovat trasu tady na to pole a tam to šlo. Tak co? Neříkej mi, že to crashlo.
Aha. Tak trasa se vygenerovala. Ale vidíte to sami. Co tu sakra je za toto, ty krásu, co to je tady toto, jako. To jsou ty průjezdy asi, no, takže zkusíme to znova. Dáme tady zaoblený. Tak. Ježíš, ale to vzalo nějak. No. O, zkusíme to ještě jednou. Toto se mi vůbec nelíbí, ta trasa, jak je teďka. No, směr je dobrý. No nic, no, tak prostě ho se to nepodařilo vygenerovat. Tak co já udělám? Já tu trasu nechám už. Zapnu to len z toho. Počkej, jakože ji nevidím, tu trasu. To je nějaké divné celé. To je nějaké divné. Já bych ji měl vidět teďka. Když mám tohle z toho zaplé. Já ji nemám. Ty vole. Pak tady není nikde. No, je nějaký problém s curseplayem, že nějak, asi nějaký patch vyšel nebo něco a úplně to rozbil. Prostě mi to nefunguje. A teďka se mi nějaká trasa načetla. Jaká tady je? Aha. Nevím, jaká je ta trasa nastavena, jaký tam je rozptyl. A tady bude menší určitě. Že bych použil trasu, co je na práškování. Ale to asi ne. No, to už vidím, že ten rozptyl. To je k ničemu, to ne. Jo, že vidíte, že ta trasa jakoby jde vygenerovat. Jo, načíst teda. A to zavřu. Dáme ještě jednou generovat, pole 7. Dáme tady čistě pole 7, nejde to tu dát? Nejde, já jsem to přepsal, dobře. Vyberete polohu na mapě. Tady dáme třeba tady, že chceme začít na směr trasy. 30, no, vypnu to. Generovat. Ne, a nic. A nic. Prostě dám generovat a nic. Nic se nestane, prostě to nefunguje. Je to jaké rozbité. Já jsem to pole možná dobil, že jsem ho tady ještě upravoval. Tady na těch místech jsem ho ještě upravoval a ono to teďka úplně nějak blbne. Ach jo. Co teď? No nic. Takže bohužel mi prostě nejde vygenerovat trasa na tady tohle pole. Prostě nejde. Prostě zkoušel jsem všelijaké možné způsoby. To pole je rozbité, prostě nejde. Nejde to, prostě to nejde. Tečka. Takže já to budu muset to pole nějak spravit. Takže já ten plevel první udělám tak, že udělám si. No, rozlož se. Jsem nasratý, protože to fungovalo a teď prostě to najednou nefunguje, nevím proč. Takže já si udělám hold úvrať prostě manuálně. Vidím, že to je třeba trošku poštelovat. Kde je ten čínec? To řítí, kde to zas je? Takže já si budu muset hold udělat úvěr nová vozidla, co se to, co to, co jsem to kurňa koupil, jak nová vozidla 15 tisíc, jsem něco koupil? Co jsem sakra koupil, tyjo, jak nová vozidla 15 tisíc, já jsem nic nekupoval. Já se musím kouknout do obchodu, jestli jsem fakt něco koupil nebo ne, ale vypnu si ten postříkovač. Nic jsem tady nekupil, tak co to sakra ta hra zase blbne, tyjo. No je to divné, je to divné, prostě to pole, já jsem ho tam na jednom místě trošičku upravil a ono teďka nejde vygenerovat, takže já budu muset udělat nějak ty okraje, trošku to prostě to pole manuálně si objet dokola, abych vytvořil nějak ty hranice. Což udělám za kamerou asi. A nebo možná na to udělám speciální video, jak se ty pole dají spravit.
A teda doufám, že to takhle půjde, jo? Nejsem si jistý, to teprve zjistím, jestli je to dobrá varianta nebo dobrá myšlenka to takhle udělat. Vyzkouším to a když to bude fungovat, tak bych možná na to natočil takový menší tutoriál, protože se to může stát i vám, že se vám rozbije pole a nefunguje na něm kurz play. No nic, ale já už vlastně nechci teďka na videu tady dělat ty postřiky, takže já to tady vypnu. Nemůžu tady pustit teďka kolegu pracovat, to by nešlo, to budu muset udělat potom za kamerou. A já jdu ještě teda prodat nějaké to mléko, kouknu, kolik mám prasat. Prasata 290, tam ještě 10 se musí narodit. Tak, vezmu cisternu na mléko. Tak, kouknu se na cenu. Cena 1577. To ještě trošku posunu ten čas, aby se to zastavilo na maximální hodnotě. Tak první vycucnu mléko tady odsaď. Tady toho moc není, ale taky to prodám, protože je dobrá cena. Tak, to mám naplněné z 50% cirka. Tak doplním to u té velké pastviny. Nějak tady už zase vlna se hromadí, jo, prostě je toho hodně, co prodávat tady na téhle farmě, no. Mám tady všecko, mám tady slepice, ovce, prasata, krávy, takže prostě člověk fakt se nenudí. Ještě do toho skleníky, jo, takže fakt masakr, ještě cukrovár tady stojí, který taky produkuje docela dost toho cukru, takže je třeba to prodávat. I když tam naštěstí prodávám jednou za několik dní, že to nemusím moc často s tím jezdit. Já jsem uvažoval, že se tady zbavím třeba těch ovcí, protože to fakt vydělává jako málo strašně a zdržuje to hodně to odstraňování těch palet, no, jak to vždycky v noci chci přeletět čas, třeba chci zrychlit čas o, já nevím, 8 hodin posunout nebo o 12 hodin posunout a mi to tam co chvilku, co 4 hodiny vypisuje nebo co 6 hodin, že je potřeba odstranit palety, že se nemají kde objevovat, no, takže to zdržuje, no. Tak a mléko se prodává ale úplně jinde, takže já vidím, že už poskočila řepka, že už začala růst. A to nevadí, akorát ten plevel bude trošku hůř vidět na tom poli, ale to jsou malé věci. Tak, jelikož jsem tam měl spousta failů, co se týče nastavování toho kurzpleje i té GPSky, akorát GPSka, to jsem vyřešil celkem rychle, ale ten kurzplej, tam budou nějaké střihy a já vůbec nevím, jak to videjko bude momentálně, nebo jako kolik mám teď natočeného použitelného materiálu. Že já asi zajedu fakt jako jednou to vyložit a myslím si, že to bude finito, protože už teďka to tak odhaduju, že 45-50 minut bude splněno i tak. Prostě u toho ten čas letí neskutečně rychle. Vidím, že už tady taky něco vyrostlo. Co tady bude? Tady budou asi sojové boby podle toho, jak to vypadá ta textura. A tady vlevo to vypadá na řepku. Ale koukneme se. Oves. Jo, soja vpravo a vlevo řepka. No, tady ještě je ta hromada pořád té řepy, co nevím co s tím, prostě cukrovár to by zpracovával roky, než by to zmizelo. Takže to prostě musím navozit do výkupu většinu a nechám si třeba jenom 10-20% z toho pro ten cukrovár. Jo, protože já mám na to techniku, já si můžu cukr nebo tu cukrovou třtinu vypěstovat kdykoliv znova, takže není problém, akorát teďka nemůžu, protože nevím co s tím, výkupní cena se zatím nepřiblížila 300, což je moje hranice, za kterou chci prodávat. Furt čekám, až to bude třeba 290, aspoň 290 za 1000 litrů nebo za kubík, ale bohužel furt se to tak vyšplhá na nějakých 250, 260, možná 270 bylo a pak to spadne.
Takže zatím prostě ta cena nebyla taková, aby se mu to vozil, no, že ještě chvíli počkám a uvidíme, co bude třeba za pár dnů. Jak líbíte mi, že jsem tady trošku synchronizovaný, nebo teda parádně synchronizovaný s ostatníma farmama, že tak z... co dělám? Tyhle, sem nejedu, asi se zvířaty, já jedu semka. Že když já zasívám, zasívají i sousední farmy, když sklízím, tak i sousední farmy mají připravené ke sklízni, což je fajn, že aspoň to není tak, že já seju a oni teprve sklízejí. Je, počkej, stop. Ne, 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 já chci větší cenu, já si trošku zrychlím čas. Počkám si, až se to zastaví. No, už to stojí, dobrý. Takže teď můžu prodat. Sice jsem jako o moc nezískal, ale víte jak. Takže, kolik bylo za fůru? Prodané mléko za 50 000 fůra. A když se kouknu ke zvířatům, ještě jedna tam bude, takže ještě dalších 50 táců, což je super. Takže já to ještě odvezu, ale to už nebude na video, to už si udělám za kamerou. Musím pořešit ten courseplay, to mě štve, že to tam prostě nejde vygenerovat. Já vám ukážu, co jsem tam udělal za úpravy. Možná budete moudřejší a pochopíte, proč to třeba nejde vygenerovat. Takže skočíme semka, zahájit úpravy a... Kde jsem je dělal? Jo, někde tady. A tady ne, tady ne. Jo, tady jsem zasil trávu. Jo, no vlastně nezasil jsem trávu. Já jsem tady zasil tu řepku, ale trošku jsem to pole rozšířil, že jsem to zasíval i tady přes tu trávu. Trošku to je vidět, že jsem to tady roztáhnul. A tady jsem to hodně upravil. To pole bylo původně nějak sem. Jo, takhle. A tu jsem to dost upravil, aby tady nekolidovaly stroje tady s tímhletím, s tou budkou. A jinak další úpravy nebyly. Vlastně to je všechno. Jo, a tady jsem to pole vlastně zmenšil. Tady totiž to pole, to tu ještě trošku vidět, bylo až někde tady, tady někde pod sáď. Jo, jenomže tady už je brutální svah, tak já jsem to prostě tady zasel jenom trávou. No, nebo jsem to vlastně upravil tady v tom malování, jsem to prostě tady upravil, že jsem tady ty svahy prostě všechny zatravnil a nechal jsem to pole trošku víc, jo, vidíte, prostě na té rovině, jo, když to tady nešlo orat ani, tady v tom svahu to nešlo orat, bo pluhy prostě byly ve vzduchu, takže to jsem upravil, no, a možná se to nějak celé tím rozbilo, takže já to budu teďka řešit a... Pro dnešní videjko je to všechno, omlouvám se, že to dneska bylo takové nic moc. Přemýšlím, čím to zase do příště oživit, aby to bylo zajímavější, protože tady fakt jako teďka se moc nepohybuju, ale zase budu mít nějaké prachy. A hlavně já chci teďka ta sklízeň, co bude, tak chci si pořídit už nový kombajn. No, takže už teďka všechny peníze, co vydělám, tak půjdou do nového kombajnu, takže se můžete těšit, snad v příštím díle už budu kupovat ten nový kombajn. A vrhnu se na žně, protože do té doby nic zajímavého asi na farmě nebude. Prakticky jenom se budu starat zase o ty zvířata, nákup, prodej, doplňování všeho možného, skleníky a tak dále. Prostě o všechno, co je potřeba, se budu starat. A další videjko bude snad teda ze žní. Jo? Takže děkuju za váš čas a pokud se vám tohle videjko líbilo i tak, i přes ty problémy, tak budu rád, když dáte like a pokud ještě neodebíráte a chcete mi nějak podpořit, tak můžete dát i ten odběr a pro vás to má taky jenom samé výhody. Takže jo, ještě jednou děkuji za slednutí videa, mějte se krásně a zdarec.